První adventní neděli se na Karlově náměstí konala tradiční předvánoční akce rozsvícení vánočního stromu. Sváteční atmosféru navodila hudební skupina Spiritual Quintet. A ještě jednou teď. Anděl svítí stromy, svítí stromečku, se do toho stále ještě nechce. Už vidím zoufalé techniky, jak pobíhají. A je to tady, tohle bylo se nakonec. Krásný advent, šťastné a veselé. Letošní stromy ze soukromého pozemku pana inženýra Žaloutka z Poleb. Děkujeme mu za to, že takový krásný strom městu Kolínu daroval. Rozsvícení vánočního stromku zahájilo série akcí, které se budou každou adventní neděli konat na Karlově náměstí v Kolíně. Snažíme se, aby ten advent nebylo jenom to rozsvícení vánočního stromu. Byli bychom rádi, až se nám časem povede ještě opravit například prostranství u Bartolomě, aby se ty akce posouvaly i tam, ale jsme rádi, že tento rok opravdu každý týden v Kolíně v centru něco bude. Myslím si, že lidé se mají na co těšit. Každý rok se těším na tento adventní čas, na období Vánoc, protože Vánoce jsou nejkrásnější svátky v roce. Vánoce, rodina jsou pohromadě, spolu, tak by to mělo být každý rok, že se rodina sejde. Od loňského roku došlo k jiné modernizaci vánoční výzdoby v Kolíně. Nově osvětlena například kašna. Alexander Mensatoris, Televize Kolín.